Ahoj lidičky, vítám vás u dalšího videa. Mám pro vás celku zajímavý a důležitý update na Dirty Bomb. Minulý týden ve středu se spustila nová aktualizace a přidalo se do Dirty Bomb pár nových věcí. Mezi tyto věci patří i nový merk Amy. Je to vesměs sniper, hodně podobná jako je Vasily. Má některé zbraně, myslím M1 Garand, co používá i Red Eye. A má takovou kameru, tady tohle z toho, je to taková lítací věcička, která se přichytne na stěnu, taguje vás a dělá to i ještě jiné věci. Pokud se o tom chcete dozvědět víc informací, doporučuji si přečíst nějaký věci o tom, anebo se podívat na videjko o Amy. Mimo to, že do hry je přidaný nový merk, tak je tam přidaných i spousta nových věcí. Já projdu stručně tady ty věci, co jsou napsané tady v tom updateu, a pak projdu to nejdůležitější. Za prvé jsou tady odznaky. Teďka už můžete sledovat svůj progres, co dostáváte za odznaky, jak dostáváte odznaky a podobně. Což je celkem fajn. Když dáte profil, tak tady máte na konci odznaky. A tady vidíte, jaký vlastně odznaky jste dostali a kolikrát jste ty odznaky dostali. Některé odznaky jsou tam teď nově přidány, které předtím nebyly, takže některé třeba nemáte, protože předtím nebyly aktivní. A některé jste už získali třeba hodněkrát, třeba mám tady 370krát odznak a podobně, nebo 1123 triple killů. Takže ty odznaky dostáváte už nějakou dobu, pokud hrajete tu hru, tím pádem už je samozřejmě máte uložený, ale spousta z nich je teďka nově udělaná, tím pádem je třeba nemáte a můžete je nazbírat. Další věc, kterou přidali do hry, jsou Steve Achievementy. Divím se, že tohle to nepřidali dřív, ale budíš, ta hra má teďka, myslím, já nevím, přes 10 achievementů nebo kolik tam je, není to moc, myslím 18 achievementů je tam celkem. Já jsem to v podstatě zapl, hrál jsem asi půl hodiny a mám odemčeny všechny achievementy, takže není to nic extra, ale to aspoň něco, máte prostě aspoň nějaký XPčka za ty achievementy, což je fajn, a vůbec, že to má nějaký achievement, je dobrý. Každopádně budou přidávat do budoucna víc achievementů, což je super. Další věc, pokud máte matchmaking, tak je tam udělána nějaká optimalizace, co se týče čekací doby a co se týče jiných věcí. Zobrazuje vám to, kolik zhruba času čekáte, když čekáte na to, aby se spustil ranked match. Můžete tam i nastavit věci a dokonce vám to doporučuje, který čas je nejvhodnější pro vaši oblast, kdy chcete hrát ranked match, kdy je v podstatě nejrychlejší doba připojení, což je celkem fajn. Co je taky vcelku zajímavý, tak je tam nový audio v té hře, hlavně to jde poznat, když hrajete třeba metro a jste v chodbách, které jsou v podstatě z plechu zbyty, jakože je to plechová chodba, tak to audio zní teďka o dost jinak, zní to celku zajímavě, zní to, jak kdybyste byli teda v kovové trubce, ale proč ne, jako ta změna celkem pěkná, mně se to celkem líbí. Je tam pak hodně udělaný balanc na snipery. Hlavně tam zvýšený strašně hipfire, téměř všechny zbraně mají zvýšený hipfire. Pravděpodobnost, že teďka něco zasáhnete, když střelíte od boku bez zamíření, je opravdu mizerná, protože to bylo schozený o 50%, takže ta šance je téměř nulová. Jsou tam pak přidány ještě nějaké další věci, ammo station, že má jinou barvu a tak, prostě různé jiné věci. Což není zas až tak podle mě důležitý, prostě spousta fixů, jakože na bugy, chyby a podobně. Ale co je podle mě nejzajímavější, je ten Rogue Invoke event. Půjdeme na titulní stranu, abych vám to mohl líp ukázat. Pokud si všimnete, tak titulka je teďka jiná. Je tady přidaný tady to PDAčko, což je v podstatě Amy, protože tady ty nohy to patří Amy a ona to jakože drží. Tady mimochodem ta věcička, kterou používáte, ona se to jmenuje Snitch, tady to zařízení. Začnu nějakýma hodně obecnýma věcima. Ten event bude trvat celkem 5 týdnů, což je celkem dlouhá doba, protože standardně to trvá většinou pár dnů, maximálně třeba týden, jo, ty eventy bývají dost krátky. Tady ten je dlouhý, 5 týdnů je opravdu hodně dlouhá doba. Je to soustředěný na to, že tím, že ta hra se odehrává vlastně v Británii, tak vidíte, že tady je London's Most Wanted, jsou prostě merkové, na každý týden nějací, tady vidíte 4 merky, za 2 dny se to změní a budou tam jiní 4 merci. Za prvé, ti merkové jsou teďka, myslím, na volné rotaci, to znamená, můžete tady ty merky používat zdarma, tady tyhle 4. Za týden se to změní a budou tam jiní 4, pak se to zase změní, budou tam jiní 4 a pak zase. O čem to spočívá tady tohle? Když hrajete s merkama a máte ho ve svých loadoutech, tak jak všichni mají třeba proxinu ve svém loadoutu, když vyberete vlastně tady, tak tady máte proxy, tak ten merk dostává body za to, že je prostě v loadoutech u ostatních lidí. Merk, co má nejvíc bodů, se v podstatě stane nejvíc hledaný merk, to znamená, že někdo po něm pátrá jako v rámci toho eventu. A ten merk postoupí do dalšího kola. Tady tíhle tři merkové v podstatě odpadnou a příští týden budou noví 4 a zase se z nich vybere jeden, který je jak kdyby ten top, ten nejoblíbenější. To bude takhle po 4 týdny, to znamená, teď to bude jednou, pak po druhé, po třetí, po čtvrté a v podstatě vyberou se 4 top merkové.
A ti merkové, ti čtyři, potom budou soutěžit v tom pátém týdnu, kdy tady budou vlastně čtyři top merkové a z nich se vybere jeden ten nejlepší. Proto třeba, abych to líp vysvětlil, tak vám můžu ukázat tady ten popisek vlastně toho eventu, kdy tady máte čtyři merky, což jsou tady tito čtyři merkové. Z nich se vybere jeden, tady tento merk, jeden tady z těchhle, který je ten nejvíc hledaný. Během těch čtyř týdnů se vyberou čtyři různí merkové, kteří jsou nejvíc hledaní a z něj se vybere ten nejvíc hledaný. Jo, tady to máte pěkně popsané, že vlastně to jsou ty cykly, za to můžete kupovat v rámci toho PDAčka věci. Když hrajete mimochodem i hry, tak dostáváte mimo klasický kredity i ty cykly za to, že hrajete, takže když hrajete třeba nevím 20-minutovou hru, tak dostanete třeba kolem 20-30 cyklů a ještě zaplnění úkolů. Potom můžete ty cykly kupovat za klasický kredity, za 10 000 kreditů můžete koupit 1000 cyklů, za 50 000 kreditů můžete koupit 5250 cyklů a za 100 000 kreditů můžete koupit 10 800 cyklů, což je celkem dost, jo, těch kreditů nevím, jestli někdo má jen tak bokem, prostě 10 000 to opravdu hodně. Můžete ještě koupit tady ten trinket, což je v podstatě přívěšek na zbraň za myslím 4 eura, a on vám přidává, myslím, 10 nebo 20%, nevím, kolik to je přesně. Můžeme se mrknout, kolik to je procent, 10% dostáváte bonus z těch cyklů. To znamená, že za normálních okolností byste dostali pouze 30 cyklů, ale když máte tady ten přívěšek, tak dostanete 33, protože dostanete o 10% víc. Teď se vrátíme zpátky na to PDAčko, co vlastně můžete dělat tady na tom PDAčku, protože tady je celkem dost zajímavých věcí, o kterých bych se chtěl pobavit. Protože máte tady různé věci, které můžete koupit. Tady ty tři spodní věci, to jsou zase trinkety, jo, to jsou jenom přívěšky. Tady máte jeden za 4,5 tisíce, tady máte za 2 tisíce a tady máte za 650. Tohle to představuje jakože ochranu, jo, protože tam je to i popsané, že ty trinkety mají vlastně určitý levely ochrany, že to v podstatě něco jako digitální ochrana, protože ono to hodně je zaměřené na hackování a podobně, protože Amy by měla být hacker podle toho, jak v podstatě prezentují ve hře. Takže tohle jsou v podstatě tři vrstvy ochrany, které prostě jsou reprezentované tady těma vlastně přívěškama. Jo, máte tady klasický kousátko, jak kdyby takovou tu nášlapnou past. Pak tady máte antivirus, který vypadá vlastně tady takhle, takový vlastně antivirus jakože, jo, to budete mít přivěšený potom na zbraň z boku vlastně. A pak máte tady tohle, to je firewall, a to je v podstatě jakože ten nejlepší trinket, který teďka můžete koupit. Pak ještě samozřejmě ta maska, ta je třeba ještě lepší, ale to je trošku něco jiného. Takže tohle si můžete koupit tady za ty cykly, jo, ale je to dost drahý a je to jenom přívěšek, nic jiného. Pak tady na vrchu máte dvě bedny a tady tohle, to ten booster. Začnu těma bednama. Tahle bedna je to nejdůležitější v podstatě tady na tom PDAčku, to je věc, kterou chcete koupit jako první. Jakmile našetříte 500 tady těch cyklů, okamžitě to kupte. Protože myslím si, že 500 není až takový problém našetřit, já jsem za pár hodin hraní našetřil 1130 a ještě budu měnit tady ty kredity na další v podstatě ty cykly. A úplně jednoduše to můžete koupit. Jo, takže já to teďka rovnou odkliknu, protože vidíte, že prostě na to ty cykly mám. Teď vidíte, že jsem tu bednu koupil, tím pádem já ji nemůžu koupit znovu, protože mi to píše, že už ji mám, že už ji vlastním. Když půjdu tady vlastně mezi itemy, co mám, vidíte, že mám tu bednu. Ta bedna obsahuje speciální edici prostě nějakýho merka a ten merk bude vybraný právě tím, jak se to teďka dělá. Jo, tady tohle, tady toto, co určuje prostě ty merky, jak potom vyberete, tak tady ten finální merk, toto, bude v té bedně, jo, tady ten, který vybere jako se nejpopulárnější merk, tak ten merk dostane nějaký prostě speciální skin a až skončí ten event, ne dřív, to můžete otevřít. Sice tady máte open, ale když na to kliknete, tak vidíte, že to teď nejde otevřít, že taky se je zavřená a že to můžete otevřít až po skončení vlastně tady tohodle eventu. Vrátíme se zpátky, máte tady potom tuhle bednu, která stojí 350 kreditů a to je klasická equipment case, kterou můžete koupit za 1000 kreditů. Tady za těch 1000 kreditů můžete koupit klasickou equipment case, ale tato má rozdíl, že má 1% šanci na to, že bude obsahovat suspect loadout card. A to znamená, že bude obsahovat jednu tady z těch 4 karet, jednu z prostě tady z těch 4 merků v té speciální edici. Protože ti merkové mají teďka novej skin, jo, mají teďka v podstatě v rámci toho eventu jiný oblečení. To oblečení je dost pěkný, dost hezký, já vám to ukážu za chvilku, jak to vypadá. A vypadá to fakt dobře. A vy můžete koupit caseu za 350 těch cyklů a v podstatě máte 1% pravděpodobnost, že tam bude jeden tady z těch 4 merků v tomto týdnu, protože to tohle každý týden se mění. A tady ty casey se stejně tak mění, protože tady vidíte, že je napsaný V1.
To znamená, že to bude obsahovat merka, jo, tady buď Proxy, Nether, RT a nebo Soulbonds. Protože oni jsou v týdnu 1, week 1. Pak je V2, V3, V4 a to bude obsahovat prostě jiný merky. Na co bych chtěl upozornit, pokud budete chtít koupit krabici tady s jedním z těch merků, tak ji musíte koupit teď. Za 2 dny, 3 hodiny a 50 minut, v podstatě od teď, kdy to točím, se změní tady ti 4 merkové a tady bude krabice V2, prostě na další týden. A budou tam jiní merkové, já už nebudu moc dostat tady tyhle sty. Když já to teďka koupím a v podstatě nechám si to mezi těma svýma kartama, nechám si to prostě tady, tak klidně to tady můžu být, protože vidíte, že to je V1, ono je to uložené jako V1 a nezmění se to. Takže já to klidně můžu otevřít za týden, je to jedno. Ale musím ji koupit teď. Další věc, co bych chtěl říct, v 5. týdnu, když budou vybraní ty nejlepší merkové, tak všechny tady ty casey by měly být přístupné ke koupi. Aspoň tak to říkali developeři v jejím streamu, že potom v 5. týdnu budete moct koupit jakoukoliv case ze všech předchozích 4 týdnů. Takže buď to kupte teď, což doporučuji koupit teď, nebo pokud budete mít málo peněz, nebo budete mít na konci potom toho eventu přebytek, tak můžete nakoupit potom na konci toho eventu. Pak tady máte booster, to je další důležitá věc, protože tohle ten booster, on teda je dost drahý, stojí 1250 kreditů. Ten booster dělá v podstatě to, že vám zvyšuje pravděpodobnost na to, abyste dostali zas case, ale ne tady tuhle, protože tahle má jenom 1% šanci na nějaký speciální prostě skin, ale na jinou, já vám ukážu na kterou, tady na tuhle, protože tam má 100% pravděpodobnost na unikátní skin. Jo, vidíte, že to je Suspect Event Case. Tohle je Suspect Equipment Case. A to je rozdíl, protože tohle má pouze 1% šanci na to, že to bude obsahovat nějakého speciálního merka. Tohle má 100% šanci. To znamená, že tam bude prostě Proxy, Nether, RT nebo Soulbonds s unikátním skinem. A tyhle bedny můžete dostat jenom za to, že hrajete. A v podstatě to je taky asi jediný způsob, ne, jediný ne, ale je to jeden ze způsobů, jak to můžete získat, tady ty bedny. Takže to je dost zajímavý. A na to slouží tady ty boostry. Protože pravděpodobnost, že dostanete tu case, je velmi malá. Dostanete ji třeba jednou ze 40, ze 50 her. A vy můžete kupovat ty boostry a můžete stakovat na sebe. Můžete mít až 10 boostrů. A když budete mít 10 boostrů, tak dostanete tu speciální s tou 100% pravděpodobností case, dostanete tak pravidelně, jako byste dostali normální equipment case, když hrajete. To znamená, že ji dostanete zhruba za 3 mače. Jo, odehráte první, maximálně druhou nebo třetí hru a dostanete tu speciální case. A všechny tady tyhle ty boostry se vám smažou potom. Takže v podstatě, když budete mít 10 boostrů, tak odehráte 3 hry a dostanete tu case. Když budete mít 1 booster, tak budete muset odehrát třeba 25, 30, 40 her, to nikdo neví, protože tady ty informace, jako jak pravděpodobně to padá, jsou tajný a v podstatě to developeři nezveřejnili, ale všichni tak předpokládali, že je to zhruba nějakých prostě 40-50 her, než dostanete tu speciální case. Tohle to urychluje. Já bych si tady to chtěl koupit, protože já jsem dostal už 1 case a chtěl bych dostat další a v podstatě co jiného používat tady s těma cyklama, protože to, že dostanete 1% pravděpodobnost na speciální krabici, víme, jak často asi tady tohle to padá, když koupím 100 krabic, tak tam nebudu mít ani jednu pravděpodobně tady tuhle tu věc, takže je dobrý si myslím koupit ty kredity a koupit si ty boostry, protože fakt potom budete mít víc tady těch 100% case a tam je už potom mnohem lepší vlastně pravděpodobnost, že dostanete toho merka třeba, který ho chcete, protože tam jsou jenom 4. Já mám teďka 20 000 kreditů, což je celkem solidní, já udělám to, že v podstatě tady můžu koupit za 10 000 kreditů 1000 těch cyklů. Když bych byl hodně trpělivý, tak bych mohl koupit za 50 000 5200 cyklů, ale upřímně si myslím, že těch 250 cyklů navíc je strašně zanedbatelný rozdíl. Kdyby to bylo za 50 000, 6 000 cyklů, tak to už je úplně o něčem jiným. A to je úplný joke. Za 100 000 kreditů dostanete pouze 800 prostě navíc. Jo? To si myslím, že by tam mělo být tak 11 000, 12 000 spíš těch 12 tisíc. Tam pak by se to podle mě hodně vyplatilo lidem šetřit fakt celou dobu až do konce eventu, koupit tohle z toho a nakoupit si potom nějaký casey, ale tohle je zbytečný. Takže já udělám to, že koupím teďka tady ty 10. Kreditu mám na to celkem dost, takže toho využiju. Koupím 2.
Vidíte, že mám 2280 a udělám to, že v podstatě koupím tady tohle 100. Tak, teď mám jeden koupený booster, jeden z 10 a v podstatě mám zvýšenou pravděpodobnost, že dostanu tady zase tu speciální case, tu s tou 100% pravděpodobností na drop Merka. Jinak ještě tady si můžete všimnout, že mám 3 úkoly a 2 jsou ty standardní za kredity a jeden úkol je za cycly. Jo, to je teďka vlastně novinka, že jsou tady ty cycly i v rámci těch úkolů, takže když budete plnit tady ty úkoly, tak je to taky dobrý způsob, jak v podstatě získat ty cycly a jak potom nakoupit tady ty věci. To je v podstatě všechno, co se týče tady toho PDAčka, protože tady už nic jiného v podstatě není, protože máte tady jen ten booster teďka, co můžete koupit a jenom tady tu caseu, nic jiného v podstatě teďka koupit nemůžu. Takže já si tady ty cycly nechám na to, abych mohl koupit potom další booster, protože tady tyhle ty krabice podle mě nemá smysl kupovat tady ty obyčejný equipment casey. Každopádně, já teď nějaký mám, můžeme udělat to, že si ji otevřem. Já tady otevřu asi nejdřív tady ty starý, protože mám ještě nějaký starý casey, takže mrknem na to, co tam bude. Bez tak tam bude zase hnědka a s velkou pravděpodobností z toho v té druhé bude taky hnědka, ale tak co už. Iron, proč ne? Jo, iron beru. Iron je dobrý na výměnu, protože iron je jak 3 hnědky, takže zlobit se nebudu. Tak a co dostaneme dál, co dostaneme dál? A hnědka. Jup. OK, tak jo, teďka zkusíme otevřít tady tuhle z tu caseu. Jak říkám, jedna procentuální pravděpodobnost na to, že to hodí speciální edici. Tak schválně, jedna kustu. To je celkem malá pravděpodobnost, jedna kustu. Tady byl speciál, teď jsem jeden viděl. A iron. OK. Iron. Jo, takže vidíte, že jsem prostě utratil 350 těch cyklů a dostal jsem co? Dostal jsem prostě ironovýho Artyho. A k čemu mi bude? Proto říkám, že je lepší koupit si ty boostry a počkat si tady na tuhle caseu. Protože tamhle tam má 100% a otevřem si teďka tady tuhle stu. Je tam na výběr vlastně ze 4 merků, takže sám jsem zvedavej, který ho dostanu, je mi to upřímně celkem jedno, ale jakýkoliv bude dobrý, pokud to nebude nějaký extra šiťácký loadout. O, tohle bych zrovna chtěl. Nice, ale tohle je taky výborná. Nice. Jo, to je šikovná kartička. Tohle jsou výborné ability, tady tyhle ty dvě ability jsou výborné. Tohle se taky hodí, hodně se to daří. Protože o 20% snížený damage z výbušnin to je dost. To je celkem dost. Springy ho miluju, to je snad moje jedna z nejoblíbenějších univerzálních abilit. A tohle je výborná, protože Nadia používá granátomet a tohle zvyšuje efekt toho výbuchu, toho granátu o 10%. To je výborný na rozdělování splash damage, na, když střelíte třeba do místnosti a podobně. O, celkem OK loadout, tady tahle zbraň, já ji moc osobně nemám rád, přestože není špatná, M9 je snad nejhorší pistole, co tam je, ale to je pochopitelný, protože oni tuhle tu pistoli dávají do všech loadoutů, který mají dobrý tady tyhle ty ability, a když máte špatné ability, tak dostanete dobrou tady tu sekundárku, nebo většinou je to tak vyvážený, že prostě buď hodně dobrá sekundárka a třeba jedna, dvě nic moc ability, anebo dost nic moc sekundárka a dobrý ability. Proč ne, může být. To je moc pěkná karta, ta mě dost potěšila. Každopádně vám doporučuji na to skočit co nejdřív, hrát, ať máte kredity, ať máte cycly, ať můžete nakoupit. Tady tyhle ty boostry jsou podle mě šikovná varianta, jak dostat takový ty fakt prémiový casey, kde 100% pravděpodobnost. Protože když byste chtěli jít do storu a koupit si caseu, tak podívejte se, kolik to stojí ty casey. Dívejte, tady jsou casey a vy můžete koupit tady tu suspect elite caseu. Jenomže problém v tom je, že tam je jenom 10% pravděpodobnost na tu novou, jak kdyby speciální edici. 10% je málo. Jo, sice tam můžete dostat silver, gold a cobalt, což je fajn, ale máte tam jenom 10% pravděpodobnost na speciální edici. To je 1:10, to je strašně málo. Vy můžete koupit tady tyhle z těch 10 krabic za 27 euro a máte v podstatě šanci jako 1:10 v každé bedně, to znamená, že můžete koupit 10 krabic a nedostanete ani jednu speciální edici kartu. Tady vidíte, že je jedna case, ta speciální edice s tou 100% pravděpodobností. Co bych chtěl říct, pokud byste tohle to kupovali, počkejte na první den nových merků. Jakmile začne nová rotace za ty 2 dny a objeví se tam nový merkové, tak v ten den, pouze v první den toho týdnu, kde je vlastně tady ti nový merkové, tak můžete jít do storu, můžete jít koupit casey a tady máte jednu bonusovou casey a tady máte 2 bonusové casey.
je to pouze v první den rotace jakože těch nových merků, takže ve středu. Takže bych chtěl říct, že pokud to chcete kupovat, nebo možná ve čtvrtek, nevím, buď ve středu nebo ve čtvrtek, asi ve středu podle mě odpoledne se to mění. Tak v ten den 24 hodin prostě od té doby, kdy bude nová rotace, budete moct koupit tyhle ty dvě casey, jakože ten balík po 5 a po 10, s jednou navíc. Takže tady bude jedna, tady budou dvě. Což už je podle mě OK, protože třeba tady máte 10 elite case, takže dostanete hodně stříber, hodně zlat, možná nějaký kobalt, možná třeba tady v těch casech třeba speciální edici, ale dostanete samostatně dvě bedny se 100% pravděpodobností, což už je podle mě fine deal, to už je podle mě OK, pokud jste na to kupovat tady tyhle ty vlastně casey za peníze. Každopádně to je všechno, co bych vám chtěl říct, já vím, že to bylo trošku delší video, ale těch věcí je poměrně dost, co jsem chtěl probrat. No a jinak se mějte fajn, uvidíme se třeba u příštího videa a ahoj!